Dobrý den, já mimo to, že jsem, nebo působím momentálně jako profesionál u Svazu triatlonu, České triatlonové asociace, tak jsem také předsedou triatlon klubu Opava, který je pořadatel tohoto závodu, kde jsme před vlastně 19 lety skončili, kdy jsme tady pořádali mistrovství České republiky dorostu na tom sádráku, respektive stříbrném jezeře. Je to jistota, když ten závod byl tady přidělený, že tady bude startovat minimálně 160 lidí v tom hlavním závodě nebo v tom závodě Českého poháru. Ta podstatná část, se potom k tomu vrátím, se probíhá tady na sádráku. Za to hospodu bude VIP prostor, kde bude oblouk opavské města, budou tam stánky, bude tam masér, bude tam nějaká oprava kol nebo takový servis, bude tam podium. Moderátorem celé akce je Stanislav Bartušek. Oni jak zaplavou, ty nejkratší plavou míň, pak víc a víc. Nejvzdálenější bojka je tak, že tenhle ten jeden okruh je 750 metrů. Vezmou si kola, tady sednou na silnici a pojedou dopryč. První pojedou mladší žáci, ty budou točit už tady, ty má jenom kilometr, nebo 2 kilometry na kole. Ti starší budou točit za pivovarem, za cukrovarem, sorry, tady někde u těch kolejí. A ti starší žáci už pojedou jeden celý velký okruh do cíle. Dají kolo do depa a vyběhnou po té jedné třetině silnice na běh, zase k vojenskému splavu, tam budou probíhat po té části chodecké. Běhnou už tady na vlastně šotolinový povrch a poběží ta hlavní kategorie 4 okruhy kolem té Opavice. Jsem rád, že mě Jirka pozval a zařídil vlastně podle internetu krásné ubytování. Bude to můj jediný start na celém triatlonu v letošním roce v České republice, protože kvůli zranění ještě jsem se na start žádného závodu nepostavil. Vypadá to zajímavě, jak pro mě jako závodníka, tak i pro diváky. Samozřejmě nemám závody rád, kdy odjedu a jedu uprostřed polí nebo uprostřed lesa, kde nikdo nefandí.